Tak jo, zdravíčko, zdravíčko, zdravíčko u dalšího Naruta. Je tu se mnou celé Johna Forsworn. Čau. No, tak to bylo hezký pozdrav, tak všechno první. Tak, schválně, co zajímavého bych dostal. Když si dostanu třeba Nejiho, tak mi je jasný, že prohraju, ale... Já bych dostal Nejiho. No, on je nejlepší takový ten, co dává plošňáky některý i. Třeba Raikage, ten byl hodně dobrý, jako kdybych to za něj od začátku hrál dobře, tak. Ne, za Edgyho vím nejlepší hrát asi. Za Raikageho? Edgy. Edgyho, jo. Tak to teda... Účta. Klikejte na to jako blázni. Ono ale někdy jakoby to nejde, viď? Chvíli. Aha, hej, koho mám? Edgyho. Edgyho! Asi abych se jandl. Tak to jsi mrtvej. Ha. Kakashi, vole, no tak jdem do tebe. Zase. Ale to nejdemo. Chidori! Teda, Raikei, vole. Aj! Pojďte mi kloňáci. Aspoň do tebe. Je, to je na mě. 64 bitů. Tak a fuck. Windows. Zase někoho, kdo nevím ovládat. Suma on není zase. O, pryč! To ne! Odleď. Neji! Kam jste ušli? To jo, člověk se ani nezvedne, vole. Ty vole, asumač. Je pomalý. O, dobře ty. Pryč, to pryč, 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 pryč. Já to nemůžu zrušit. Můžeš, já jenom to neumím. Teď se to nemohu zrušit. Ježiš, já si tady nepamatuji, který je pravej. Ty, já tě ho tam tady dostal, jo, já si prdě, jo. Ty vole, no tak tohle je říct. Ty vole, pryč! Ne! Nevíš, že já jeho. Tak tohle mi zabije. Ty vole, to je ráno jak svině. Ty vole, co je, čeho neděláš si říct? Tak jen to by jsem za něho věděl dát jaspě, víč. Však jo, to je, on není zase tak těžký. Tak tohle to byla podpásovka, ty vole. Myslíš? Jo. Akorát trochu to pěnou. Na mě, na Kakashiho! Nechce si ho vymenit? Ne, děkujem. Oh, shit! No, jasně. Tak to... Ty jsi dostal zbojel, ty vole. Au. Jo, Kakashi, ale moc zůstí mákni trochu. Ani ne. Já se ti. Jako... Má hodně takových rychlých spelů. A tohle je taky pěkná sviňárna občas. Že než ti se teoreticky zpamatuješ, tak... Jo! Ty vole, pěkně jsem tě doříznul. Je, počkat, špatný. Naše vojska jsou napadena. Jaha, on ani jeden z nich není pravý. Kurva. Ale zkusil jsem to. Naše vojska jsou napadena. Já jsem to měl použil na hovno. Klon posranej, ty vole. Tady to máš. I s případkem.
Já vám to nic neudělal zrovna. Ty vole. Tak tam jedem. Pojď blíž. Proč ne? Hej, on mi zrojel. A proč je to jenom po mně? Oni nejdou vůbec proti sobě, to není fér. Ale jdeme, to si nemyslí. Použij to! Šup! Ne? On mi ušel. Pryč, pryč, pryč. Sakra, já jsem tak daleko. Už to ty vole. Jo. Ne! Ležím. Ať jsem někde u Force One, abych ho dělal hezky. Ne. A výborně. Celá blízko jsem. Tak smaky tě. A sumo, srně a počem. Umím taky. Kurva. Hema. Tobě dodělám. Ani pet. Ty vole, já jsem spiklikou. Ty vole, ty jsi žajzl. Tak málo jsem naklikl toho špatného. Ty vole. Aj, Kakashi, budeš na kaši. Tak trochu. Ne. Ne, skvěl. A mám tě. Nikdy mě nechytí, tle! Kurva, ty jsem chtěl použít spell. Použij to! Teď... Oh. Aj, krájí mě! A krájej ho. Ne! Ty vole, jak mě rozkrojil! Namáš. Nakrájej, namáš, posyp. A dej ho sem. Tak teď si hezky rozkrojil. Tak a už mi co dělá, jaký spell, aspoň. To bylo pěkný na krajničko. Teď jsem to hodil mále na něho. Bum. Ne, ty vole. Ne, to bylo 100 000, ty vole, to byla pecka. To ještě hořím, jo? Od koho? Netuším. Ty vole, ty jsi to typnul! Ne, já jsem měl furt nakliklýho toho správnýho. A jak to můžeš mít nakliklýho? On po té změně jak kdyby furt je to samej. On měl zase cože? Cože? Nic horné. Ty vole, jak jdou oba po mně, ty vole, já zabiju! Já se to je to jefnil. Ty vole, Force War, ne, abych si bej tebou držel odstup, když máš takhle málo života. No, tak to pověk, když tě neposlouchal klavěs hezky. Ne! Cože? Cože? To je bugger. Je to bugger!
Já nemám žádný spell. To je dobrý, že k tomu jdeš. No tak. Zvláštní, že mě vždycky dostane. Pěkně za 100 tisíc, vole. Já nemůžu kouzlit, ty vole, když tím sejmeš, jo. Hm? Děláš si prdel. Jasně, dej mi ještě byty. Byty. Kolik chceš bytů? Jak do mě ještě seká ten druhej, ne? U nás rozříz oba, ty vole. Cedžule, ty jsi takový kokot. To není můj. Tak gáče jak on. Jo, musím být taky dopsat výhru, jemu. Mě mi musíš chápeš. Dát byty. Ty jo, já on bych měl vyhrát, vole. On to vyhrát, já jsem nejadě. Teď já mám vyhrát, vole, ne on. Ty máš vyhrát až to poslední. Jasně, ty vole, na tebe stun neplatí, vole, žádným spelem, ty vole. No však je, vem. Jsem Neji. Co chceš víc? Jo, zas byty, vole, ne. Ne, to ještě nejsou byty. Ježiši, zase nebudu moc spelovat, no tak to jdi do hajzlu. Stůj. Nebo můj pes vystřelí. Čet, nevím, který tam pravý. Ne, on taky to má chytl. Ty, já chodím s tím, jo. Ne, to já s nimi ušli. Jo. Já sypneš. Tak jo, kdo bude vítěz? Ty kokote! Já máš, to je za to vyžíračku. To je za to vyžíračku. Ty vyžíračko. Klonové do něj. Jenom nakrájej. Ten člověk mu ještě poradí. Ne, tu už ví někdo, co se děje. Ne. Ne, ty vole. Odleť. A uteč. A on že uteč. Ty jsem ho nezabil, ty vole. Ty celý bůžu spel. Neji vidí všechno. No hlavně ty byty, hlavně ho sem nech přijít, no. Ne, už jsem to skvěle mal. To víš, že... Já to chci mít napínavý až do konce. NEEE! Těch mě vždycky rozřízne, ne? Já to chci mít co nejvíc napínavý. Předí je to, oba dva máte 8. Tenhle boj jsem nemohl vyhrát nikdy. Je blbý, že Neji nemůže být... oddělat ty klony. Kdo já? Neji. Chceš Neji? Že neumí dělat klony, jo? Ne, že neumí oddělat. Jo. Někdo ode mě, co je? Jsi mě snad bojíš, nebo co? Katonga
Hajzexu! Asi troška nevyšlo. Ne no. Je, za 100 litrů. Aspoň takhle. Nech se zabít! A ti dám, že si nechám zabít, vole. Jak mě zabije on? To řekl kdo? Ty až si prdel! Ty kokote, to jsme tam musel tak naběhnout, ty lampolína. Já jsem trampolína. Ty vole, to se není možný. Proč já to hraju s takovýma lampasákama? Ale ty prohráváš. A zdar. Uh-oh. To tě dožene. No co? Pane. Čím máš zabít jiný žen? To se bys jandu. Nerobí si srandu. Utíkej, syn kře, utíkej. Honí tě kretén velikej. Tak. Nehybej po něm. Kakashi, vole, z vás udělá kaši. Jak se bojí, ne? Jak nechává, ať se rozsekáme, ne? Nás. Úplně forn. Jak úplně to čeká, ne? Hajzo. Ty, jdu si pro fons forna, vole. Tak pojď. Fajouka. Já tady můžu stát, když si nevšimejte. A on, že jsi se pohl. Má být Fajouka. Aj. Naše vojska jsou napadena. Skurvený silence. No to já si to použiju. Tak konec si zabije Sejun, já vám to povím. Sejun, nezabij mě, vole. Ne, pojď sem. Dělej. Jo. Ty grifle! Ty jsi Sejun, takový kretén! To snad není možný, tohleto. Nebyl žádný spell. Ty jsi uchyl. Dějte se. Proč já?